moc děkuju, pane Burger, ty jsi prostě Burger, no. Doufám, že tě zítra uvidím. Na tý smarty prodejně, abych k tobě mohl přijít. kamaráde, pojď, já ti jenom obejmu, pojď, já ti jenom v pohodě, v klidu, ježišmarja, tobě se nelíbí smarty slevy, jo, v pohodě, no dobrý, Michale, vyfodil, v pohodě, no ty nějak zelenáš, v pohodě.